a pochopíte účel, pro ktorý ste byli stvoření. Proč lidé stále sestupují, když cesta páně vede vzhůru? Lidé vlečou mnohá břemena, která jim ohýbají záda tak, že se čelem dotýkají země a nedovolí jim, aby se napřímili, zvedli hlavu a spatřili Boží tvář. Každý se snaží z nich vysvobodit, zbaví se jich, ale v zápětí je zatížen jinými způsoby a nakonec skončí pod váhou ještě těžších břemen. Jedině Ježíš Kristus může vymanit všechny lidi ze zajetí jejich břemen, protože otrok nemůže osvobodit jiného otroka. Člověk se rodí svázaný provazy a spoutaný řetězy, na které si během svého života zvykne a mnoho lidí umírá, aniž by se z nich vymanilo. Lidé svým řetězům přivyknou, hýčkají si je, jako by byli jejich součástí a je jim čím dál, tím těžší se jich zbavit. Čpitivé řetězy lidem zaslepují oči tak, že už nevidí pánovu tvář. Jejich ohlušující žinčení jim nedovolí slyšet jeho hlas. Jsou tak hrdí na lesk a cinkání svých pout, že je laskají řetězy, se mohou čpitit sebe víc, ale zotročují stále stejně. Neleštěte je, ale zlomte je, nehrajte si s nimi, ale rozvažte je a osvoboďte se z nich. Pán trpí, když vidí lidstvo, pro které se učinil tělem, zemřel a vstal z mrtvých, aby mu dal věčný život a štěstí, spoutané a hledající své blaho tam, kde ho nenalezne. Vaše štěstí na tomto světě není z tohoto světa, protože kdybyste byli z tohoto světa, také byste v něm zůstali. Vaše štěstí nespočívá v hmotných věcech, protože ty vám ho nezajistí. Proč se lidé honí za zlatem? Člověk má přece mnohem vyšší cenu než zlato. Je Božím synem a jeho hodnota spočívá v něm samém. Zlato člověka neosvobodí z jeho pout, pouze způsobí, že budou vlesklejší. Vaše štěstí nepochází od lidí, ti vám ho nemohou poskytnout, protože ho sami nemají. Nikdo nemůže darovat, co sám nevlastní. Pouze Ježíš vám může darovat pravé štěstí. Jenže lidé žijí mezi škvárou a betonem. Jejich duše jsou černé jako škvára a jejich srdce jsou tvrdá jako beton. Z jejich rozumu se rodí jen temné myšlenky a jejich duše ze sebe vyhnali všechnu lásku. Lidé žijí k obrazu netečné a bezduché hmoty, někteří se podobají kamení. Ve své píše zatvrzele hledají štěstí v žíchu, který jim ale přináší jen neklid, smutek, úbohost a prázdnotu. Chovají se povýšeně sami k sobě, jedni k druhým i k pánu. Copak si neuvědomujete, že pán je může v okamžiku změnit na prach? Ale láska našeho Boha je bezbřehá.
tak nesmírne miluje lidi, protože sú jeho syny a dcerami. Chtěl, aby byli světlem světa, jeho obrazem. Každý člověk je plamenem, stvořeným naším pánem, aby svítil na zemi. Každý člověk je lampou, kterou pán učinil, aby zážila a dávala světlo. Kdo vyrábí lampu, dělá ji proto, aby svítila ve tmě. Lampa je stvořena, aby prozážila temnotu. Ale tyto lampy lidé se zajímají jen o svůj vzhled, barvy si svá sklíčka, zakrývají je ozdobami, přestože je Bůh stvořil jemné a průsvitné, aby chránili a šířili světlo. Zatemnili se a stvrdli do té míry, že světlo zakrývají a svět zůstává ponožen do temnoty. Tyto lampy, které pán stvořil, aby světu přinášeli světlo, se proměňují v umělecká díla, přikrášlená a zbarvená, ale bez světla. K čemu je lampa, která v temnotě nesvítí? Ve stínu je lampa vidět, jen když je rozsvícená. Lampa může být sebehezčí, ale její světlo je ještě krásnější. Svět se utápí v temnotě, buďte jeho světlem, vraťte svým sklíčkům jejich křehkost a průhlednost, abyste mohli svítit světu a uvědomit si, k jakému účelu vás Bůh stvořil. Náš pán stanovil účelnost, kterou si každá stvořená bytost během svého života musí uvědomit. Pozorujte všechna zemská stvoření a zjistíte, že každé z nich svou práci vykonává přesně a poctivě, žádné není úbohé. To nejubožejší stvoření na světě je jistě šťastnější než hříšný člověk, který ve chvíli soudu s hanbou stojí před velikostí Boží lásky, té lásky, která stvořila vesmír, která darovala život a je jediným nahromaděným pokladem, jenž přetrvá a doprovodí vás na onen svět. Žádné vaše poklady, vaše peníze, ani vaše díla, o nichž si myslíte, že zde na zemi jsou vaším majetkem, ani vaše kosti vám už nebudou patřit. Člověk, který se dostaví před pána, zbaven vší lásky, zemře studem. To bude jeho opravdovou smrtí, nikoliv okamžik, kdy vydal svou duši. Pokud se člověk nenechá proměnit láskou, zemře, protože Bůh je láska. Láska, která je věčná. Dovolte mu, aby naplnil vaše srdce a vašeho ducha, ať vede skromnost. Modlete se a obraťte se. Modlete se k Ježíši Kristu, on vás vyslyší. Otevřete mu svá srdce, on do nich vstoupí a daruje vám pokoj. Modlete se z hlouby svého srdce a neomílejte stejné věci. Nenamáhejte se hledat pravdu daleko od Krista. Mimo něj žádná pravda neexistuje. Kristus je jedinou pravdou.
Když poznáte Krista, poznáte pravdu a budete svobodní. Kristus chce, aby ste byli svobodní. Nemiejte strach, seberte odvahu a vieste, že Kristus přemohol svět. Amen.